Mé jméno je Tomáš Duba a jsem ředitelem obchodního úseku Motion Control společnosti Siemens Operating Company Digital Industries. Tak jednoznačně my pokračujeme v digitalizaci českého průmyslu. Jsem přesvědčeni o tom, že digitalizace dokáže posunout český průmysl kupředu. Existují standardní předpřipravené balíčkové řešení. To jsou řešení, která si v podstatě dneska můžete z veletrhu odnést a můžete okamžitě začít aplikovat. Může se ale stát, že to řešení nebude vyhovovat vašim čistě specifickým potřebám a potom tedy proto máme síť partnerů v České republice, kteří se dokážou vás postarat a kteří vám řešení vyvinou přímo na míru. Jednoznačně vidíme, že nastupuje elektromobilita. Elektromobilita určitě mění podmínky na trhu co do smyslu výroby klasických automobilů, co samozřejmě dopadá i na řadu českých společností. Já bych řekl, že elektromobilita je určitě velmi záslužná a je to vlastně zajímavý způsob pohonu těch automobilů. Na stranu druhou bych řekl, že Česká republika zatím není připravena na síti nabíjecích stanic pokrýt potřeby těch budoucích elektroautomobilistů. Osobně bych já za sebe viděl spíš kombinaci těch několika různých čistých způsobů provozování osobní dopravy. Mezinárodní strojírenský veletrh v Brně patří mezi ty naše stěžejní veletrhy, kde působíme. Letos jsme tady po 61. a protože letos je to 61. ročník, tak vám dojde, že jsme nevynechali ještě ani jednou. Jsme tady od samotného začátku a vidíme to jako tradiční součást našeho DNA. Na straně druhé bych řekl, že veletrhy jsou spíš tím doplňkem toho, jak my navenek působíme směrem k celému okruhu našich zákazníků, partnerů, potenciálních zákazníků nebo, dejme tomu, odborné veřejnosti, akademické sféry. My sami třeba tady na veletrhu předvádíme vlastně prvky rozšířené reality v oblasti servisu a vlastně servisních služeb, kdy máme v podstatě mobilní aplikaci a vy, když nasnímáte speciální QR kód, tak před sebou vidíte vlastně digitální dvojče, konkrétně elektrorozvaděče. Dostanete chybové hlášení o tom, jak ten rozvaděč uvnitř vypadá. Možná, že ty veletrhy spíš zůstanou u takového tradičního setkávání lidí mezi sebou. Otázka je, zda třeba nebudou do budoucna nahrazeny nějakými odbornými konferencemi. My jsme jako jedni z mála na trhu schopni nabídnout v podstatě end-to-end řešení, to znamená řešení, které pokryje vlastně samotný návrh produktu, jeho engineering, přípravu vlastní výroby, spuštění výroby. Během těchto fází vlastně jsme schopni simulovat, jak ten produkt vlastně bude vyráběn, až vlastně po nějaký následný servis. Siemens nepochybně i vzhledem k své historii je firma technická, technologická. A i když třeba dnes na trhu je celá řada dodavatelů, alternativních dodavatelů, IT řešení, tak většinou tyto společnosti nemají tu zkušenost s tím průmyslem. Co se týká školství, tak my těch aktivit máme celou řadu. Já bych možná tady chtěl vyzdvihnout věc, která je hodně unikátní. My jsme společně se Západočeskou univerzitou v Plzni, konkrétně fakultou strojní, se spolupodílíme již od prvního ročníku na Dětské technické univerzitě, což je vlastně volnočasová kroužková aktivita, která je zaměřená pro žáky základních škol. Tím cílem je přivést ty žáky k tomu, aby do budoucna se profilovali tím technickým směrem, aby potom posléze mohli pokračovat na středních odborných školách nebo dokonce možná i na univerzitách.